Musíme si promluvit. Dobře. Kde začneme? U těch vašich soustavných absencí? U nereprezentativního zevnějšku? Vzpamatujte se. Jsem Jackova definitivní pomsta. Ochranku? Co to k sakru děláte? Byl přesvědčen, že se děje něco hrozného. Podívejte, jen mi dejte šek, který jsem chtěl, a už mě tady nikdy neuvidíte. A za náš nejúžasnější společný okamžik děkuji Bohu.